Strana 54, cvičení 1, přečteme si zadání. Převeďte a křížkem označte možnost, která je zobrazena na obrázku. Čím mám začít, převeďte. Takže budu nejdříve převádět. Decilitry, litry, objem. Tak, 120 decilitrů rovná se kolik litrů? Hmm, 1 litr rovná se decilitry, 10. 10 decilitru před ponami pomohla. Tak, to znamená, že těch litrů bude méně, desetkrát méně, vydělím 100 pryč, 12 litrů a decilitry tady převádím na litry u všech těchto převodů, takže 0 pryč. 40, taky dělím 10, 120. Tak, teď se podívám k belík, obrázek. No, tak určitě není 120 litrový, tak tohoto by musel být hodně velký sud. 40 litrový, to je menší sud, ale taky nevypadá jako ten belík. 12 litrů, ale to je teda pořádně velký belík. To jako bývají i menší. Tak, ale to bych bral, že ten obrázek patří uh, k tomuhle tomu, k tomuhle tomu převodu. Tak a teďka uh, pokračujeme v převodech jednotek délky. No, takže 150 cm rovná se milimetry. Mhm. Mm jak to je. 1 cm rovná se 10 mm. Takže těch milimetrů je více, 10 krát více přidám 500. Tak, teďka 300 decimetrů rovná se metry. Jak je 1 metr rovná se 10 Decimetru, tak těch musí být desetkrát méně, takže 30. Jsou větší jednotky, takže jich je méně. A 8 metrů decimetrů, tak to využiju tady, to je, to je zase desetkrát více, protože to jsou menší jednotky. 80 decimetrů a teďka který ten převod patří k tomu obrázku. Dívka. No, 150 cm to by mohlo být. Ano, slečna, ano, 150 cm by mohla být vysoká, 30 metrů určitě ne, 8 metrů teda taky ne. Tak, podívám se na řešení, tak to jsem odhadl dobře, kbelík a dí, výšku dívky, převody mám také správně, takže se podíváme na tu stránku zpátky, vidím, že podobných cvičení tady je více, tak se ještě podíváme na druhé cvičení, no a to zkusíte vy sami, přerušte si na chvíli video. Tak máme. Tak já, než, se, než vám ukážu to řešení, tak vyberu ty obrázky. Takže ten, ten strom. Ten strom určitě není tak 10 cm. To by byla malá bonzaj. Tady 1000 cm to je 10 metrů a to si myslím, že by mohla být pravda protože 1000 mm rovná se 1 metr a to není. To se potom přesvědčíme při tom řešení. A ten krok 600 cm, no tak to pěkně dlouhý krok to ne, ale 600 mm, což je 6 decimetrů, to by mohlo být. Tak a teď se podíváme a zkontrolujete. Máte to tak? 1000 cm rovná se 10 m, 1000 mm rovná se 1 m, 10 cm rovná se 100 mm, 600 cm rovná se 6000 cm, 600 mm rovná se 6 cm, 600 cm rovná se 6 metrů. Zkontrolováno. Bezvadný. Tak, a kdo byste chtěl pokračovat v těch cvičeních, tak máte možnost, protože jsou všechna v učebnici Matýskova matematika pro čtvrtý ročník první díl.